Příteli drahý, ten panda nikdy nenaplní svůj osud a ty svůj taky ne, dokud se nevzdáš iluze vlivu. Iluze? Ano, vidíš ten strom, Sifu? Nemůžu ho nechat rozkvést, kdy se mi zachce. Ani ho přimět vydat plody, než přijde čas. Ale něco ovlivnit můžeme. Mohu ovlivnit, kdy plod spadne. A mohu ovlivnit, kam zasadím jádro. Hejo! A to není žádná iluze, mistře. Ano, ale ať uděláš cokoliv, z toho jádra vyroste broskvoň. Můžeš si přát jablko nebo pomeranč, ale bude to broskev. Jenže broskev Tajlanga porazit nemůže. Možná, že může, pokud budeš ochotný jí vést, vychovávat ji a věřit v ní. Ale jak? Jak? Potřebuji pomoc, mistře. Ne, potřebuješ jenom věřit. Slib mi to, Sifu. Slib mi, že budeš věřit.